Tak už jsem tady. Zvuk už jede. Musel jsem to přepnout tak, jak jsem to měl vždycky na sluchátka. Protože to mám asi v OBSku nastavený, že to bere zvuk ze sluchátek, nebo nevím. Prostě teď už tam zvuk je. Už nejde z monitoru a tam se jdu modlit. Takže všechno při starým v pohodě. Tady zamodlím. Zvýšilo se mi zdraví a já jsem si nevšiml, jak se zvýšilo, sakra. Budu jsem se podívat ze záznamu, jak se o 5 mm zvýšilo. Tak, pokračuju v tom, kde jsem skončil, akorát, že auto jsem trošku utopil. No, mám je tady tou Karax, no, asi lepší než... Ne, počkat. Když do toho nasednu a přejedu je, tak ho utopím a půjdu pěšky, takže já je radši zbiju. Ale moment, jo, vyjedu tudy, je to dobrý. Protože ten kufr chci. Tady to má, že člověk nevidí nic. Tak. No, jestli jenom zautoč, stejně nemá šanci. Tak to ti proplesknu ještě raz, dva, ještě otočku. Raz, dva, tři, čtyři, otočku. Tak. Tebe čapnu a šoupnu tě rovnou do vody. Mazej. Jak ty jsi tam nezalít? Říkám, že chci. Aby někdo šel do vody. Pojď. Ne, on tam prostě nepůjde, no. Zpomeň mu kufr. 5 litrů, no, odemčený bronz, vaše skore 50, průzkumník. Jsem jako proskoumal 50 něčeho, kufru určitě ne. Nastup. Vlastně loktem to rozbil. By asi tvůj loket trochu nepřežil. Ale je to hra, nemůžu to brát jako podle reality, že jo. Takže je to v pohodě, je to hratelný. Takže když má loktem rozbít zrcadlo, teda okno. U auta, tak ať ho klidně rozbije. Jsou mnohem horší věci, co v těch hrách a filmech jsou. Předkládají se jako normální. Zatímco rozbití okýnka by bylo v realitě, nebo kdyby to bylo udělané reálně, tak ho nerozbije. Ani to nebude dělat. Takže by to byla nuda. Ale ničemu to nevadí, když to teda rozbije, že jo. Když to ostatní věci, které se ve filmech a ve hrách dělají, jsou naprosto příšerný a nejradši bych je vygumoval z toho zdrojového kódu. Ale vývojáři je tam furt cpou, cpou a nepřestanou s tím, ať je to sebedebilnější. Radši nebudu vymýšlet žádný příklad, hele, tam je auto, který se mohl ukrást, ale já jedu specificky 400 metrů za tady tou speciální misí, kterou jsem ještě nikdy nedělal, tak a je tam nějaký auto, takže nevím proč, ale něco mi říká, že to bude něco s autama. Co to jako tohle to tady, no, jako že mám se jít dolů. Dobře, já si jdu dolů, tady je modlírna, jo, o tý vím, to já tam nahoře to budu muset hledat, ale zase další auto. Já je budu muset pokrást všechny, aby tady už neotravovali. Jinak tady budou furt jezdit. Ale teďka zrovna nemám čas. No, už jsem tady. Už mě taky rozčilo, že tady musím překonávat toho Čankýho. A přitom on má hrozně velký čas. Tak. Takže co pak to je? Promluvte si s Drtangem. Drtangu. Designed this car for one of our wealthiest industrialists. It's Velice a very zvláštní special car. vůz. So why do I have the feeling this story doesn't have a good ending? It wouldn't exactly pass customs, so I had the parts shipped here separately. I figured nobody would notice. And? Somebody noticed. Actually, it feels like everybody noticed. The base model arrives today, and every gang in Hong Kong's out to get it. All right, let me guess. If 18K or one of the other triads builds this car, catastrophe. I did take some precautions, though. I brought in a bunch of look-alike cars as decoys. Will you help me? Alright, well, how do I tell the real ones from the decoys? It's the one that doesn't blow up when you drive it. Wow.
that's just great. That's just fucking great, Doc. Zastavte konvoj, mám to na čas? Vypadá, že ne. Vezmu si toto. Z nějaký ultimátní auto, který normálně neexistuje, že jo? Protože všechno už jsme vymysleli, všechny rychlosti. 500 metrů. Zastavím konvoj, to mi jde. V tom jsem expert. Zastavovač konvojů. Si nemohli vybrat lepšího. 300 metrů. Ty asi umřeš, no dobře, jsem radši odřel 5 aut, místo abych ho zajel. Možná, ono mi to neubírá XP, už jsem ho mohl přejet. Tady bude velká otočka teda. Jako tady ty zrcadla v zatáčce, kde se nedá nikam jinam odbočit, jenom jet do zatáčky. To je zvláštní. Teď to střihnu tam, hodně jsem tady, zastavte konvoj. Najděte DZUSU 90, to bude asi označení toho auta. Proč se mi odřela střecha, když jsem nabůral někoho z boku? Je, zase musím někoho unášet, já nechci. S tím nemám dobrý zkušenosti. Tady by třeba ta kolize, kde jsem se zase měl být tak jako prohnutá, abych potom sklouznul a nezaseknul se. Protože v reálu bych se taky nezasek, že? Bych vorval to auto a jel bych dál. No ale jelikož tohle hra není jenom o tom jezdit, tak dobře, odpouštím jim. Takže co teď? Teď tady mám jako všechny ukrádat, jo. To bych musel dvakrát zmáčknout Q a ne zmáčknout Q a E. E je vystoupení, tak znova. Oni mi ujedou. A jich tam hodně, to nebude hned ten první. Respektive ten poslední, ke kterému přijedu. Ujete se do konvoje, no jo. Tak stala se chyba, to se děje. Ježíš, oni nějak zrychlili, nebo co? Tady je zkratka. Tady je ostrá zatáčka, musím vzít přes ručku, moc mi to nepomohlo. Mně přijde, že oni vždycky nějak, jako když se mi to na poprvé nepovede, ten únos, tak pak zrychle jedou jako magoři. Nebo nevím, no. Jsem mohl jet rovně. A to mám jako na všechny naskákat, jo, se zbláznili. Tak, pojďte. Jak to? To je to nezezelenalo. Zezelenej. Tak, zkuším. To bude teď. Sám jsem, ještě jsem si to zablokoval, jo. Vozidlo exploduje, aha, tak to není ono. 25 sekund, to by mělo stačit, ne? Dobrý. Tak exploduje, to je jasný, to nemůže být hned druhý. Dobrý, nějaký třetí od začátku. Ne? No, nevím, kudy jsem letěl, ale doletěl jsem dobře. Exploduje. Je zelený. Kurňa. Víš, co to je zelená? Ne, neví. On neví, prostě on neví. Tohle nechápu, proč mi to nenabízí to skočení. No chcíp. Já asi vystoupím, pánové. Nazdar, mějte se. Těšilo mě. Tam je kufr, ten si vzít nemůžu, protože nestíhám a možná to nestíhnu ani tak. Tady s tím jako odjedu, když je to pověšený na lavečce. Odjedu. Tak a ještě jestli je dojedu. To střihnu tady zkratkou.
Vypadá, že to není na čas. To je nějaký podezřelý, že to není na čas. Nebo na vzdálenost. Vrajte se do konvoje, už si to stěžuje. Tak nevím. Hele, oni jdou proti mě. Může uníst takhle dopředu. Nemůžu. Aha, takže ten umřel, tak to nebyl on. Jak to, že... A už tam zbyl jenom jeden. Já jsem mi tak vyděsil, že z toho radši vybouchli. No, ty to říkám, že to byl třetí. První dva vybouchli a třetí to je tenhle. No a ten zase pojede jak splašený, že ho nedoženu. Takže jsem ho měl dohnat skákáním po těchto nabušených autech. A tohle rozhodně nabušený není, ještě jedu do někam do háje. No to zkratkou. Mohl jsem zvládnout. Udělal jsem to. Byla to chyba. Do sloupu, kterou... No, proč ne, že jo, když nejde zničit, tak proč ne? Proč ho nenabourat? Tak, nějak moc rychle se přibližuju, to je nějaký divný, ale dobrý. Můžu se vyskočit. No, ty jsi blbej. Takže ho napadne šlápnout na plyn, tak budu mít smůlu. Ne, daleko, daleko skákat nemůžu. No tak já nevím. Tak ono mi to nedá tu možnost skočit, když jsem u něj. Jsem si v nějakým správným úhlu. No, a jsem tam. To je teda pohled, ta kamera je nějaká splašená, tak jako to nebývalo. Tak, odvezu do garáže, tak ano, odvezu. A tamhle ještě něco? Jo, něco o nějakém skeneru tamhle, nestihl jsem to číst. Import restrictions. Technically we're not supposed to send this to China. Nemám čas. You want to make that point to the US State Department? Also, zajímat special branch doesn't want the mainland to know. Zahraničí. Radši jsem to tam střihnu. Konec. No. Vylepšení síly nárazu. Dozo se odemče. To jsem získal. No, děkuju teda. Tak já se tady podívám. Hele, jo, tam mám tu sošku, kterou už jsem neodevzdal. No, asi tohleto auto prostě víc bourá, no. Takže co teď? Takže teďka. To znamená, že já bych, tohle už je obchod, tady bych si mohl koupit nějaký hadry, ale kvůli tomu tam nepojedu. Tady žádný hadry nejsou. Tady jsou nějaký ty laskavosti, že bych to dal. Ale tak já si to střihnu tudy, pak to střihnu sem. Co je tohle? Bych to mohl šoupnout semhle a pak takhle to projedu sem tam dokola a skončím stejně úplně někde jinde. Tak uvidíme. 900 metrů. To je zajímavé, že v reálu 900 metrů, jdu dobře, je nic moc. Klídek, pohodička. Nejdu, já jdu na druhou stranu. Nejdu. Ale tady v tom mi to přijde jako nekonečná vzdálenost. Tímhle autem kor bych měl udělat jenom hen. Sotva bych zařadil dvojku, už bych tam měl být. Zkusím to bourání, zkusím třeba tady do toho. Vybouch. Jak jsem mu odevřel dveře a vyklepal z něj toho.
Řidiče, to zkusím takhle, abych na to viděl tak. Ne, člověče, já do něj drcnu a on umře, vybouchne. To je zajímavá schopnost. Zkusím ještě jednu. Hele, on tady vystoupil a v klidu. To je dobrý. Se mi začíná líbit. Co ty, odevřu ti dveře. Jak vystoupí. No, to je dobrý. Kuřecí auto. Blbec vystoupil, koukal. Ježíš, Poldové, zrovna jsem měl takovou zábavu. Tak pojďte ke mně, já to na vás taky vyzkouším. A je to. Nebo není. Někdo po mně jde ještě. To je možná jinej. Ježíši, tak přidej, ne, já tady na vás nebudu čekat. Funguje to i na zpátečku? Nefunguje. Škoda. Jsem dopředu, ježíši, ty tupče, Poldo. Takže takhle tě odprásknu. Ty bouchneš, tak. A jsem v klidu. Tak znova si tam musím dát ten cíl. Kam jsem to jel? Já jsem jel sem, já už jsem to přejel. No, to jsem se trošku rozšoupnul tady s tím bouráním. Tak jsem to musel vyzkoušet. No, tam zase nemám tu navigaci, no, tak pojedu poslepu. Už to stejně vidím na minimapě. Tady to... Hele! Jo, to je ten... Jo, já už vím, co to je. Ta pěstovka ne, tam to takový ten výbuch. Aspoň si to tuším, že je to nějaký souboj. S gangama, že musím zmlátit a pak za to něco dostanu, to bych mohl vyzkoušet taky. Kanec. How are you doing? I'm fine. With the past, I mean. Your past. That's one of those questions you shouldn't ask. Is it? I guess those are the rules. But someone should ask it, even if you ask it of yourself. What are you, a Zen master now? Of course. Didn't you know? What would you like to learn? Tak co pak tady máme tady v tom, co odvír? Jo, já už jdu na konečný. Agresivní protiútok, který nepřítele odhodí zpět. F plus E. To určitě dělat nebudu. Ale mohl bych. A když tohle nebudu chtít, tak já budu mít úder po složení nepřítele. Podržet levej shift plus F a ještě kliknout. Taky dělat nebudu, tak když nebudu něco dělat, tak radši tohle. F plus E. Co je? Proč mi to nedáváte? Tabulátor jsou radio. Aha, ono mi to nepustí. Musím mít hotový i tady to dole, abych mohl odemknout tohle. Takže to je úplně poslední schopnost, takže já stejně můžu jenom tohle. Tak. Takže to je levej shift plus F. Levý shift plus F. Úder po složení. Aha, to bylo asi tohle. Vezmu ho. Složím ho. A úder po složení. Jak mi to nejde teda. Bylo tohle. Tak to teda nevím. To tady se zobrazí zelený, že se mi to povedlo. Ale jenom u toho shiftu. Teď mačkám F. Složím ho. Levej shift plus F. Podržet.
Podržet levej shift plus F. To držím. Takhle asi ne. Tak znova. Hele, teď se to objevilo oboje. Já to musím dělat za sebou. No, to bylo blbě. Shift. Shift F, teď to bylo dobře. No teda, jako nevím. Tohle teda používat nebudu. Takže tady musím zmasit. Správně bych si na nich měl vyzkoušet to, co jsem se tady naučil, ale já zmasím úplně normálně. Konečně, puste mě pryč. Kanet teda mi moc nepomohl. Nasednu. Úder po složení. Nevím teda. Jo, já jsem chtěl ještě tady tu bitku, takže já si dám ještě tuhle bitku. Vidím, co za ní dostanu, jestli to přežil. Boj. Tak uvidíme. Jsou tady nějaký větráky? Vypadá, že ne. Už toho bylo dost. Co když tě hodím dolů? Jak se ti to bude líbit? Aha, tak to jsem tě trošku nehodil dolů. Já jsem chtěl udělat toto. To jsem nechtěl, já jsem chtěl udělat dolů, sakra, promiň. Že ty jdete dva, jo. Tak a hodit tě chci dolů, sakra. Já neumím házet lidi dolů. Dobře, tak já na tebe nebudu zkoušet žádný speciality, prostě ti takhle sejmu. Bude klid? Tak. No, takhle jsem tě chtěl hodit dolů. Co to sakra bylo? Zachmat. Tak, třetí kolo ze šesti. Aha, tak pojďte. Kdo se nebojí? Zkoušej na mě útočit ze zadu, ty plešatá hlavo s tím trávníkem, co máš na plešce. Já se seberu a zkusím tě ještě jednou hodit dolů. Ne. Dobře, já ti tam obtisknu tu hlavu, počkej, neotravuj. Jen co to tady vyřídím, tak hned ti tam obtisknu hlavu. Hele, tak když mu chci obtisknout hlavu o zábradlí, tak zařve. No je to. Nemusím nic mačkat, jenom ho tam prostě šoupnu. A je, to vypadá na tlustěcha. No jo. Už je to tady. To bylo moc brzo. Tak, a co teď? Obtisk. Tak, se mi to líbí. Teď tě seberu a teď tě hodím dolů. Tak. A neotravuj. Prostě ho, toho asi jen tak nehodím dolů. Ale můžu ho sebrat, ale ono se mu to nebude líbit. No jo. Ne, mě tam neházej. Jo. F. Ty parchante, jede. To není dobrý. Teď se mi to povedlo, ne? Kurně, pusťte mě odsaď. Byla kopačka od zdi. Tak, vyšmejdi. Ty ještě žiješ. A padej.
Tak se mi to líbí. Hele, nějaká tepláková souprava tady na mě vyběhla. Je to poslední kolo? Není. A je vás dost, ale. Tak, to mi tady odtisknu. Tak, hezky si zcinknul. Jau. Hele, ty mudrej. Oprčic. Seberu tě, neseberu. Musím je trošku nahlodat nejdřív, než na něj začnu. Ty, ale ty už mě začínáš štvat. A padej. Tak. Co jsi to tady zkoušel? Ty s tou dálnicí na hlavě zase. Pojď sem. Mazej. Jsi skočil rovnou do zábradlí. Jau, kolik mám dobrý. Ale tím je to dobrý. Tak, to bolelo. No, to jsem nechtěl, to jsem nechtěl. To jsem dělal přesně obráceně, než jsem to chtěl. Další dálnice. A mazej. Je to hezky svištní po té hlavě. Když jsi ještě nešel dolů, tak pojď znova. Druhý pokus. A furt nic. Tak ještě jednou. Ne. Ono se mu tam dolů prostě nechce. Tak s rozběhem. No, vidíš, že to jde. Tak poslední vlna. Vše celá armáda, ne? Vát Lustioši. Tak teď budu se být opatrný. Nešlo ti to. Tupče, ještě ti zmasíruju držku. A moc tím nezmasíruju pryč. Počkám na jejich akci. Tak, teď seberu. Zasvištíš si tady dolů. Tak. O jednoho mín. Modrák. Je, jsem chytnul nepravýho, ale dobře, tak ta razítko. Ne, to jsem nechtěl, dobře. Další razítko. O, to zábradlí bude zvohybaný. Sakra. To není dobrý. Tlustěši moc nelítají. Ty bys mohl letět, ne? Ne, ještě ne, ještě jsi byl čerstvý. Ale tlustěch už se bojí. Tak, sejmul jsem dva najednou. Jak to? Za to. Tlustěcha tam, hele. Hele mu, nevemu ho. Jau, já jsem ho neměl brát. No. Vyřídil jsem je na jednu hromadu všechny. Prachy jsem viděl, kolik? Litrů. Nějaký oblečení jsem dostal a docela hodně úrovně. Dobrý. No. Takže tady na mapě už zmizelo. Zmizela ta bitka, nezmizela. On je tam furt. Můžu opakovat furt dokola. Se nějak nezdá, si to bude těžší. Tak. No, takže tohle jsem taky vyzkoušel. A když už jsem v tom, tak já si dám ještě jedny závody. Ono to ukazuje i trať. Docela dlouhá, ne? Docela, no. Ale to nevadí. Aspoň se podívám potom, jestli zmizí ten závod odsaď. Tady dole. Tak. A za to bych měl pravděpodobně dostat už další úroveň. Možná. Uvidíme. Akorát, že mi to sebere tohleto hezký auto asi. No jo, no. Tak který si můžu vybrat? Bčko, Bčko. No. Tohle bude lepší.
Já teda počítám s tím, že vyhraju, ale... Ale nevím. Zatím to nevypadá nejlíp, ale ani ne nejhůř, takže mohlo by to být. No, tak už se mi to nezdá, že by to mohlo být. Už mi mizej v dálce, takže asi to tentokrát na prvním nedojedu. Jsem asi přecenil své síly. Možná jsem si měl vzít to policejní auto, možná by jelo rychlejší. I když je to offroadák, ten by asi rychlejší nejel. Takže nevím. Ale já jsem druhý. Tohle ještě vůbec nic neznamená, jsem v půlce. Jsem teprv druhý. Já jsem čekal, že to do něj naperu a on parchant to vybral. No tak teď mi vyjde, já než se zase rozjedu, no ještě mi předjede ten level bec. Trošku mi nabourá, když jsem říkal, že to dělat nebudu. Nebudu to dělat. Do sloupu až do roka, to je dobrá strategie tohleto. Tak tohle mi nevíde, to už. Viděl jsem 88 dolarů. Ještě je dlouhá cesta přede mnou, ale musel bych si koupit nějaký rychlý auta. Sice není úplně pomalý, ale zase ten rychlý taky není. 91 dolarů. Aspoň něco. Takže úplně zbytečný závod. 85%, to je konec. No. Dostanu aspoň něco, nedostanu nic, zrušit. Tak tady nemám šanci. No, o auto jsem přišel, o to, s kterým bych vyhrál. Takže já půjdu... Tady je nějaká laskavost, takže půjdu sem. Půjčím si na to jejich auto. Nazdar. To je zase tohle závodník, který vůbec nejede, ale přitom mě porazí. Tam vedla někam cesta, jo? To ani nevím. No, že by to byla nějaká... Dálnice, to se říct nedá. Tak. Takže teď já tady vyřeším nějaký laskavosti, potom překonám to skóre, tamhle to. Čistý jízdy. Abych měl klid. Tam naskočí nějaký jiný, jo. To bude 20 minut čistý jízdy a můžu se jít zahrabat. Ne, nechci brát ty zábradlí, to zpomaluje. No, dostal jsem za to kilo, že jsem sejmul tady ty automaty. Tak, co zase chceš? Wei, I'm counting on you. We are both Sun On Yi, right? What's going on, man? 18K all over. They are going to kill me. Can you get us a car and get us out of here? Dostaňte rada z nepřátelského území. Pojď, prosím tě. Mám tady takový nenápadný auto. We should just get the fuck out of here. Pak já vím, kde končí území, pane bože. Přejedeme pár lidí, nebude vadit. Můžete do mě přestat střílet? Nechtějte, abych se naštval. Zatím to chci po dobrém. Ukopím zrcátko. Jednou zlomil nohu. Mám čas číst a poslouchat a na nic vůbec nemám čas. Sakra, to je bordel. Někdy já nevím, kde je konec. A teď budu muset takhle kuchat a jet někam, jestli tady budu jezdit v kolečku. To bude dlouhá jízda. Hehehehe.
Poldové, pomoc. Poldové, pomožte mi. Kašlou na to. Nevím to úplně jedno. Ne, zase se jich musím zbavit. Namířená kulka. Bych potřeboval na tu dálnici někam, abych se dostal úplně pryč, nebo tady opravdu budu jezdit v kolečku. No tak tentokrát jedna kulka nestačila. Tady trošku pobouchá. Ale jsem pryč, ani jsem si nestihl všimnout. Ještě skóre 2, jo. Lovec pneumatik. Aha. No to mi moc nedá. Ani moc peněz, ale aspoň něco. Tak, to by bylo tohle. Potom jsem tady měl toto. Nedělal jsem to náhodou minule, dálnice triády. Vím, že jsem to minule dělal a failnul jsem. Tohle tam se neumím dostat. Tady jsem ještě nebyl. Tady jsem už vůbec nebyl. Takže tady na to se asi vykašlu. Na to se vykašlu, to jsem myslím dělal. Zatím se na to vykašlu. Takže stříhnu to sem a pak to stříhnu sem a pak můžu normálně pokračovat dál. Proč je to modrý? Můžete mi to vysvětlit? Tak, už se mi to líbí víc. Dva kiláky! To vůbec existuje taková vzdálenost. Ježišmarja, to je zase to, že koukám na mapu. Můžu teďka vlíct z auta? Můžu. Zajímavá věc. Počkej, vyzkoušíme. Potřebuji někomu prostřelit pneumatiku, jestli se mi začnou načítat nějaký bonusy. To jsem se modlil, ale tady je druhý modlení, to někdo ví kde. Já jsem chtěl jít rovně. Tak, vlastně tudy jsem chtěl jet. Tady jsou závody. Na dálnici je klid. Můžu lovit pneumatiky i takhle na civilistech. Jenže mi to žere náboje tentokrát. Co do mě bouráš? Jsi normální. Co děláte? Kde cíl to? Vaše skóre 2. Dvě pneumatiky jsem asi rychle sestřelil. Potřebuji sestřelit 3. Jedna. Hele, 3. 4. 5. Šest. 7. 8. Skóre překonání 19. Tolik nemám ani nábojů. Dej mi tak aspoň 10, ať to zarovnám. Kuřecím autem to nezarovnám asi. To není omezení časem, jo, nebo co? Já nechci čistou jízdu. Já nemám náboje. No tak nic, no. No tak aspoň jsem dělal těch 10 bodů. To jsem ani nevěděl, že takovýhle skóre tam je. Ale to by nemělo být složitý. Prostě pojedu do dálnic, po dálnici a budu střílet. Do všech kol, akorát musím jít dost náboj. Tak, tady bych měl asi zahnout. Tady někdo něco chce. S motorkou, doufám, že na ní nebudu muset jet. Co chceš? Velký Eddie.
Co mají všichni s těma drogama furt, pane bože? Nic jiného neznají. Zlikvidovat 4 dodávky, no vlastně dej mi dost nábojů. Považuji to za hotový, vezměte si vozidlo. A tohle bylo jako to, jo. Laskavost. Proč ten vykřičník kulatej? Tak, zneškodněte dodávky. Ale jsem odbočil blbě, nikdo mi nic neřekne. Ne, nebudu se s tím opárat. Šmaria. Hoří a jezdí to stejně. Jsem ho nesejmul. To je přesnost míření tohleto teda. Trošku přibrzdím. Sakra. A nic nevidím. 4 ze 4. No, dobrý. 3500 jenom. Hele! Speciální masáže. Masáže doplňují o 50% víc ukazatele reputace. Mě moc nezajímá, co to tady leží za trosky. Takže to bylo rychlý. A já můžu jít teda, to sem nemůžu. Tohle jsem říkal, že nechci, tohle jsem ještě chtěl vyřešit. Ale blíž by to bylo teda tady k té misi. Tam potom můžu zajet taxíkem. To jsem ještě nedělal, ale to můžu potom zkoušet. A chci mít hotový všechny tady ty laskavosti. Bezpečné dodání. Uvidíme, co je na tom bezpečného. Mám se tudy. Já mám takový dojem, že teďka se ta navigace zbláznila. Na drogy nechci. Jo, zbláznila se, no. Nemusel jsem vůbec jíždět z té dálnice. To bylo úplně zbytečný. Poldové. Odlírna, nezajímá. Jedu si dál po dálnici, ještě kilák. Získal jsem ale aspoň samopál. Který mi na moc věcí teda není. Ale v nouzi. Akorát když vylezu a uvidí mě Poldové, tak po mně hned půjdou. Já už nahrávám dlouho. 40 minut. To asi tady přeruším, než si to vemu, tu misi. Abych to pak nemusel uploadovat půl dne. No, tak teď jsem čekal, že to švihnu. Přes ručku a ani mi to nevíde, ono mi to nevyšlo na druhé straně. Jsem to švihnul moc brzo. Nebo jsem nebyl tolik rozjetý. Tak už jenom 250. Tak, to není ono. To jsou závody na motorkách, ježiš, to musí být hrozný. Tak, tady to, tady je to. Tak. A na to se podíváme příště.